Dobrý večer vám všem. Zdravím vás ve vašich kancelářích, ve vašich domovech. Je mým potěšením vás vítat na dnešním webináři, který pořádá Nadace Rozy Luxemburgové. Název tohoto webináře je postavit se privatizaci vodních zdrojů a budeme se bavit o té zásadní otázce v následujících 1,5 hodinách. Ještě pár technických poznámek. Máme zde možnost tlumočení do češtiny. Celý panel bude probíhat v angličtině, ale pokud ty nejste jistý svou angličtinou, můžete se přepnout do tlumočení ikonkou Interpretation na spodu obrazovky v Zoomu. Pokud si vyberete češtinu, pak uslyšíte tlumočení do češtiny. Během celého panelu vás vyzýváme k tomu a budeme velmi potěšení k tomu, protože kdybyste udávali své náměty do diskuze, své dotazy, což můžete udělat ikonkou Q&A, a nebo tak můžete činit prostřednictvím poznámek ve Facebooku. Tak to byly tedy technické připomínky a nyní zde vítám Joanu Kvesnickou, která je ředitelkou nadace Rozy Luxemburgové v České republice. Joano, máte slovo. Děkuji. Vážení přátelé, dámy a pánové, je pro mě velkým potěšením, že mohu zahájit tuto diskuzi, která se věnuje jedné z nejdůležitějších současných otázek v vodě. Ve střední a východní Evropě se nyní setkáváme čím dál tím větším problémem, totiž úbytku vodních zdrojů. Potřebujeme tedy diskutovat o tom, co by nám pomohlo lepší řízení těch vodních zdrojů. Snažíme se najít demokratické řešení, která budou obrácena vzhledem české společnosti. A děkuji za paní Kárníkové, která bude moderovat tuto diskuzi. Věřím, že to bude zdroj velké inspirace pro nás všechny. Děkuji mnohokrát. Děkuji, Joano, za toto úvodní slova, jak už bylo řečeno. Já se jmenuji Anna Kárníková, pracuji pro Přátelé země v rámci České republiky a budu vás provázet dnešním webinářem. Zanedlouho představím panelisty, ale ráda bych vám řekla, jaký je vlastně účel dnešní diskuze. Rádi bychom vám předali jak praktické, tak i teoretické poznatky týkající se privatizace vodárenství a opracování vody, což je otázka, která je čím dál aktuálnější v období klimatické změny. Doufáme, že zkombinujeme znalosti z neziskových organizací, z akademické oblasti i z jiných oblastí. Jsme měli dostatečně rozmanit poznatky, tak jsme pozvali následující prezentující. Prvním z nich je Podpor, který je vedoucím komunikace organizace Corporate Accountability and Public Participation Africa z Lagosu v Nigérii. Filipe, mnohokrát děkujeme, že jste přijal naše pozvání na tento webinář. Radostí. Za druhé bych chtěla přivítat Satoko Kishimoto, která je koordinátorkou programu Veřejné alternativy v rámci Nadnárodního institutu Transnational Institute v Amsterdamu v Nizozemsku. Dobrý den, Satoko. A pak se také na o Emanuela Obinu, který je výzkumníkem na Klinické univerzitě, kde působí jako výzkumník Centra pro mezinárodní výzkum veřejných služeb. Děkujeme, že jste se k nám připojil. Ještě pár organizačních poznámek, které bych mohli probrat. Máme zhruba 80 až 90 minut na naší diskuzi. Ráda bych požádala všechny prezentující, aby nám řekli o tom, jaké jsou jejich zkušenosti s privatizací vodárenství a s uchvacováním vody v jejich zemích a i globálního hlediska. Pak proběhne krátká diskuze mezi jednotlivými panelisty. Někteří z těch panelistů už společně pracovali na některých projektech. A potom věnujeme 20 až 30 minut společné diskuzi s vámi účastníky, kde se budeme věnovat vašim připomínkám, poznámkám a dotazům, které můžete pokládat online.
To je z mé strany v tuto chvíli vše. Doufám, že všechno bude probíhat v pořádku. Vítám vás na této online akci a nyní bych požádala Filipa, aby začal svou prezentaci. Děkuji mnohokrát. Ano, pro mě je potěšením se zúčastnit této akce. Co to zdá jako náhoda, že tato akce koná při příležitosti 20. výročí jednoho z hrdinů, který bojoval tady za lidská práva. Hrdina vlastně bojoval o spravedlnost a bojoval za svobodu farem a za svobodu vodních zdrojů. To se tedy odehrálo před 25 lety. Jeden z těchto hrdinů byl umlčen státními orgány. A musíme se tedy zvyšovat informovanost o těchto aktivitách naší komunity. Děláme tak prostřednictvím hrubí a organizacijské společnosti. A to už od roku 1999. Tehde, v tehdejší době, začala vláda se přiklánět k privatizaci různých odvětví. A trvalo to až vlastně do roku 2014. A já bych vám rád předal několik informací o Lagos, kde žijí. Lagos je nejmenší stát v Nigérii a žije v něm asi 21 milionů lidí, což je velice hodně. Lagos je tedy, jak jsem řekl, nejmenším státem v Nigérii. Ta rozloha Lagosu je malá, ale je tam přitom velké množství lidí. Očekává se, že počet obyvatel v Lagosu dosáhne 29 milionů. Vnitřní vytvářený příjem Lagosu činí 1,5 miliard dolarů, to se váží k roku 2019. A roční rozpočet Lagosu v roce 2020 je 2,5 miliard amerických dolarů. Tímto chci ilustrovat, co všechno můžete najít na africkém kontinentu. Hospodářství v Lagosu je opravdu obrovské. Je to opravdu velký rozpočet, ale tyto peníze, tyto příjmy se nějak nepřeklopily do rozvoje infrastruktury. Moc se omlouvám, ale nevidíme vaši prezentaci, že ovšem škoda, vidíme pouze váš desktop. Můžete prosím ještě kliknout na tu prezentaci, omlouvám. Nic se neděje. Tak já jdu ještě zpátky. Pokusím se tady znovu o nasdílení prezentace. Nyní otevřete prezentaci. Já si myslím, že už je otevřená, ale pokusím se ji znovu zavřít a otevřít. I don't know how this happened.
Filipe, já se můžu pokusit o sdílení té prezentace. To vidíte? Ano, vidíme. Omlouvám se, nic se neděje. Dobře. Tak tady jsem byl na tomto slajdu, mluvil jsem o Lagosu a o tom, že ty velké příjmy se nijak neprojevily v rozvoji infrastruktury. A jedna z oblastí, jedna z odvětví, které byly hrubě podfinancované, bylo právě odvětví vody, vodárenství. A Lagoská vodárenská společnost LVC, která měla dodávat pitnou vodu domácností v Lagosu, byla hrubě podinvestovaná. V současné chvíli ta každodenní poptávka po vodě v Lagosu je asi 540 milionů galonů. Problém tedy je, že jedním z těch odvětví, kde je nedostatek peněz, je právě i vodárenství. Mluvil jsem už o té poptávce po vodě, která každodenně tedy dosahuje 540 milionů galonů, ale pouze 10% obyvatel v Lagosu má doma tekoucí vodu. A 70% obyvatel Lagosu musí získávat vodu ze škodlivých zdrojů vody. Taková je tedy situace v Lagosu. Tak to je tedy popis, který jsem vám chtěl předat a toto je tedy obrázek toho, jak to vypadá. Tady vidíte Nigérii, mapku Nigérie a zde v levé straně je Lagos, stát Lagos. Je to tedy malinká část celé naší země, kde žije 21 milionů lidí. A nyní zpátky ke městu Lagos. V roce 2004 Práva státu Lagosu vytvořila model partnerství mezi soukromým a veřejným sektorem a bylo to inspirováno i iniciativami Světové banky. Lagoská vláda vytvořila takzvaný master plan, který se nezabýval právem lidí na vodu. Jednalo se hlavně o investice. Lagos vidí vodu jako zdroj. Viděli to nikoliv jako službu pro lidi, ale jako zdroj, který lze využít. Takže lagoská vláda vnímá vodu jako jeden ze zdrojů, jako třeba je ropa, něco, na čem lze vydělat peníze. V této části slajdu tady vidíte ty vektory, které řídí investice v oblasti vodárenství. Tady máme populace, tady je ochota platit a vodní zdroje. Tento model není tedy nastaven na lidi, kteří na vodu nemají. Co se týče nás, my víme, jaká je situace hospodaření s vodou v Lagosu. Co se prosadí v Lagosu, se potom dá prosadit i ve zbytku Afriky. Probíhá to tak třeba i v leteckém odvětví, ve všech velkých firmách. To, co se prosadí v Lagosu, se potom prosadí ve zbytku Afriky. V Lagosu se dá prakticky vydělat úplně na vše. My říkáme, že dokážeme vydělávat i na skálách, takže v Lagosu to opravdu funguje takto. A pokud by Světová banka zpropagovala tento model PPP a ujal by se vládců, pak by bylo očekávatelné, že by se dal využít i v jiných státech Nigérie a na africkém kontinentu. Jak celá ta kampaň začala? Šlo o to,
že existovala možnost typu sociálních konfliktů v Lagosu, protože obyvatelé si museli poradit sami. Spousta lidí, aby se dostala k vodě, tak musela si udělat vlastní studny nebo vlastní vrty. My samozřejmě víme, že je to škodlivé pro životní prostředí, ale ti lidé to obětmi systému. A pokud tedy nutíte ty lidi do nějakého modelu PPP, tak potom samozřejmě by si museli lidé pomoci nějak sami. A to byl tedy jeden z důvodů pro zahájení kampaně. Jedna z věcí, které jsme museli udělat, bylo informovat o tom modelu, který jsem popisoval. Začali nejprve tím, že jsme budovali koalice. Cítili jsme, že potřebujeme vytvořit koalici a v té koalici by byly zastoupeni občané z občanské společnosti, z odborů, potom by tam byly také zástupkyně ženských hnutí, lidé z komunit, mezinárodní partneři. A také jsme chtěli samozřejmě zhrnout zástupce médií. Tak to tady naše kampaň začala. A jaký byl její cíl? Naším cílem bylo zastavit plánovanou privatizaci vodáren v Lagosu. Chtěli jsme také podpořit hlas žen k tomto hnutí za práva na vodu. Jednalo se o organizaci nebo síť afrických žen za čistotu vody a hygien. Všichni potřebujeme vodu, ale ženy se starají o domácnost a mají velkou potřebu vody a musí často urazit opravdu podstatnou vzdálenost, aby získali vodu. A určitě jste viděli ty obrázky těch nigerijských žen, které jdou třikrát, čtyřikrát za den a nosí na hlavách ty obrovské barely s vodou. A tyto ženy podnikají tyto dlouhé výlety za vodu, a vodou třikrát, čtyřikrát, pětkrát za den, aby zajistili, že doma bude dostatek vody. A proto jsme si byli jistí tím, že pro naši kampaň potřebujeme zástupně ženských hnutí. A proto jsme kontaktovali tuto síť Avašnet. Dále jsme také chtěli zahrnout zástupce různých komunit. Kteří nám mohli pomoci kampaní proti privatizaci. Věděli, jakým výzvám čelíme v oblasti nedostatku vody. A tito lidé také mohli navrhovat různá řešení. Naším cílem bylo také dodávat do médií různá stanoviska a články, které se týkaly dopadů privatizace vodárenství. To bylo také důležité. Tak my jsme chtěli vyvíjet tlak na parlament, aby prosadil, vydal prohlášení o právu lidí na vodu. Chtěli jsme něco, čeho bychom se mohli chytit. Chtěli bychom říct, ano, tato legislativa, tento předpis říká, že lidé mají právo na vodu a abychom tedy v rámci Lagosu mohli požadovat dostatek vody. To byl tedy model kampaně, který jsme si vytvořili v Lagosu. Chtěli jsme také, aby se tento model, který máme v Lagosu, přenesl potom do jiných měst a oblastí, kde se privatizuje oblast vodárenství nebo kde by to hrozilo. Na tomto slajdu vidíte různé obrázky z průběhu naší kampaně. Například zde vidíte koalici na Libo, tady máte ženu, tady máte
občany společnosti, všichni se sjednotili za jedním účelem. Tady vidíte jednu z žen, která má na sobě modrou uniformu, protože modrá uniforma byla takým symbolem za právo na vodu. Chtěli jsme podpořit hlasy žen. A tady se říká, že privatizace vody je zátěží pro ženy. Ale je zde také heslo, nechceme opakovat chyby, které už byly napáchány privatizací. Chtěli jsme tedy zapojit ženy, abychom také bránili různým brutálním násilným činům a zákrokům proti našim demonstracím. Už jsem se zmínil o tom, že jsme se neomezovali pouze na mobilizaci lidí. My jsme také vytvářeli takzvané advokační nástroje. Viděli jsme, že privatizace není ta správná cesta. Rozhodli jsme taky, že nebudeme pouze mluvit, ale že také vytvoříme dokumenty pro propagaci našich řešení. A toto je dokument, který jsme vytvořili a vyjmenovali jsme tam potenciální řešení pro náš problém. My jsme tam vyjmenovali různé případy celého světa. A pan Lobina také přispěl k psání tohoto dokumentu a Satoko nad Národního institutu také přispěla. Chtěli jsme říci, že prostě privatizace lagoského vodárenství prostřednictví modelu PPP prostě není jediné řešení. My jsme tam ukázali, kde všude tyto snahy o privatizaci selhaly. Určitě všichni víte, co to znamená Veolia a Benguela Metito. Toto jsou společnosti, které chtěly privatizovat lagoské vodárenství. Vláda nám říkala, že pokud máme jakýkoliv úkaz o tom, že tyto společnosti nedokáží dodávat vodu, že někde se lhali v různých částech světa, že to máme ukázat. A my jsme vlastně s tímto i přišli. Získali jsme informace od našich partnerů, kteří nám zasílali různé dokumenty k prokázání poklesku těch firem nedostatečné záruce dodávek vody. A pak máme ten dokument prostřed, který jsme sepsali a vydali v červnu, kdy kulminovala koronavirová krize v Lagosu. Jak už jsem zmínil, všechno, co funguje v Lagosu, funguje i jinde. A co tam nefunguje, tak to nefunguje ani jinde. A ta koronavirová krize začala právě v Lagosu. Lagoská vláda byla v médiích a mluvili pouze o tom, že lidé v komunitách si prostě neustále mít ruce. A my jsme říkali, že toto je opravdu dobrá informace, kterou je potřeba někomu předat. Když je potřeba, aby si lidé měli ruce, tak potřebují tu vodu prostě mít k dispozici. A my jsme během tří měsíců navštěvovali celou vodárenskou infrastrukturu a chtěli jsme ukázat, že koronavirovou krizi bereme opravdu vážně, ale zjistili jsme, že tam dostatek vody pak nebyl. A ta koronavirová
koronavirová krize tam byla takového rozsahu právě kvůli těm snahám o privatizaci. Všechny tyto dokumenty nejsou pouze katastrofickými vizemi. My tam dáváme i různá doporučení, řešení. Ukázali jsme tam svoji strategii a poskytovali jsme také médiím různé články. Naše komunita byla velice aktivní. Už jsem řekl, že jsme chtěli podpořit hlas ženských. Věnovali jsme články jak do místních novin, tak do mezinárodních novin, jako je CNN, Washington Post. Dokonce jsme vydali jeden dokument na Netflix a celá řada článků byla publikován v nigerijských novinách. A čas od času tam zveřejňujeme články, abychom lidi jak v Nigerii, tak i v celém světě informovali o tom, co se děje v oblasti vodárenství v Lagosu. Naši mezinárodní partneři nám velmi pomáhali, zejména ve vyjednávání s lagoskou vládou, toto je Anio Hela, zvláštní zpravodaj OSN pro vodu. A toto je Brazílii a tady vidíte ten dokument, který jsem ukazoval na tom slajdu. OSN také jednali s nigerijskou vládou. A tento článek říká, že pokud stát nedokáže dodávat vodu, potom zajišťování té vody by nemělo být považováno za trestný čin. A OSN tedy doporučila lagoské vládě, že by měla naslouchat na moritu. Mě bych se rád zmínil o některých úspěších naší kampaní. Když jsem vyjmenoval některé z nich a zaznamenáváme pokroky i nadále. Během 5 let, kdy na toto kampaň trvá, tak se nám podařilo to, že naše koalice donutila Světovou banku zrušit poradní roli IFC, která usilovala o privatizaci lagoské vodárenství v roce 2015. Dále se konal také lagoský summit o vodě, kterého se zúčastnilo přes 150 lidí a to lidé odborů. A opravdu jsme podporovali myšlenku té protiprivatiční kampaně. Tato akce byla skvělou příležitostí navázat vztahy právě s lidmi odborů a také s lidmi mimo Lago. V roce 2015 se také zrodilo ženské hnutí a to oddělení, které plánovalo privatizaci v rámci LVC, bylo zrušeno v roce 2016. Kromě toho, dva guvernéři, kteří se snažili o privatizaci vodárenského sektoru, neuspěli s těmi snahami. To tedy pro nás bylo opravdu velkým úspěchem, protože tito guvernéři byli velice odhodláni zprivatizovat vodárenství. A proto, ať což je také důležité. Chtělo LVC podpořit přijetí zákona o životním prostředí. To byl zákon, který měl asi 200 stránek. A vždy, když se státní správa vydá nějaký zákon, tak tento zákon
pošlat veřejnosti a chce souhlas té veřejnosti. Ale tuto chvíli, vlastně v tomto případě, rozeslali tento dokument pouhých 12 hodin před hlasováním. A naši partneři dokázali tento dokument skutečně přečíst a dokázali jsme to, že jsme zmařili snahu o vydání tohoto zákona. To nám se podařilo zmobilizovat celou komunitu. Byli tam i reportéři z Washington Post, z různých dalších médií. A vláda byla tedy nucena odstranit ty kontroverzní dva odstavce z toho daného zákona. Omlouvám se, ale budu vás nucena požádat o zesumarizování vašeho příspěvku. Ano, samozřejmě. V roce 2018 se konal prostý pochod žen. Jednalo se o skutečně velké množství lidí a výsledkem toho protestního pochodu bylo, že vláda věnuje 2 miliony amerických dolarů na rekonstrukci 48 vodáren. V roce 2019 získali ocenění Transformative Cities People's Choice Award v Amsterdamu. A také se nám podařilo zmařit přijetí zákona o vodovodních zdrojích. To jsme se tedy naučili z této kampaně. V jednotě je síla. Také jsme se dozvěděli, že síla ženských hnutí, síla žen dokáže vody přenášet, že je také potřeba k realizaci různých věcí mezinárodního tlaku. Je potřeba budovat solidaritu na africkém kontinentu. Toto je to předání toho ocenění v Amsterdamu v roce 2019. To jsou naši lidé, naše heslo, naše voda, naše právo. A pro naši diskuzi je také důležité poděkovat. Děkuji, Filipe, vaše kampaň na nás opravdu udělala dojem. Kombinuje veškeré nástroje, které jsou pro úspěch kampaně potřebné, tedy tlak veřejnosti, nabídka řešení a podobně. Vy jste byli opravdu velice úspěšní a další úspěchy vás ještě čekají do budoucna. Já vám za váš příspěvek děkuji. Teď bych ráda předala slovo Satoko. Satoko bude mluvit z trochu širšího hlediska o problematice uchvacování vody, ale podívá se na to i z komparativní srovnávací perspektivy. Děkuji. Děkuji, Filipe. Bylo velice milé vyslechnout příběh, o němž Filip mluvil. My jsme vlastně všichni tři přátelé, neboť se díváme na problematiku privatizace vodárenství z různých úhlů. Setkávám se na podobných seminářích a já jsem velice ráda, že dostávám tuto příležitost a děkuji vám za zorganizování takto zajímavého večera. Jmenuji se Satoko Kishimoto, jsem koordinátorkou programu veřejné alternativy v International Institute v Amsterdamu. Jedná se o instituci, která se zabývá demokratickou udržitelnou společností a snaží se nastavit spolupráci výzkumníky s občanskou společností. Úkolem je dnes mluvit o takzvaném uchvacování vody. Já se pokusím toto téma
pojmout trochu úžeji. Samozřejmě uchvatování vody je široký obecný problém, ať už to souvisí s uchvatováním zdrojů. Často tam právě vyslo s uchvatování vody. Je to tedy široké téma, já se pokusím být konkrétní a nastínit to, v této oblasti můžeme dělat. Vypracovala tuto utlou brožuru, jmenuje se The Global Water Grab a Climate. Je to dobrý zdroj, pokud chcete to téma lépe chopit. Ta publikace je k dispozici i jako PDF ke stažení. Dovolte, abych s vámi začala sdílet svou obrazovku. Vidíte ji, tu moji obrazovku? Tohle samozřejmě není voda. Dovolte mi vysvětlit, když jsem použila tento snímek. Uchvacování vody a dalších zdrojů je takový národový problém. My víme, že uchvacování zdrojů docházelo vždy v agrobyznysu, ve výrobě, ale samozřejmě také, jak o tom mluvil Filip, zejména v oblasti ropy, dalších minerálů. Tam je to otázka, která vůbec není problém, který vůbec není nový. Bavíme se tady o těžebním průmyslu, zemědělství, kde se soustředí na intenzivní zemědělství a masovou výrobu, což vede ke kontaminaci vodních zdrojů i podzemních vod a povrchových vod. Je to tedy starý problém a všechny ty způsoby uchovacování spolu souvisejí. Samozřejmě také z hlediska globálního vědu, který je ten transportovat své zdroje z jihu na sever. Proč mluvím o novém problému? Tohle je fotografie z Indonésie. Jedná se o obří projekt solární panelu. Neděje se to jen v Indonésii, ale také v Africe. Tento konkrétní projekt realizuje britská společnost ve spolupráci se státní firmou kapacita té elektrony 4,56 energie transportován přes země jako Malta, Francie, podmořský kabel. Má se tedy jednat o uvozovka zelený projekt, což, jak víte, v Evropě i ve světě velice důležitý problém. Nový a smlouva pro Evropu a tak dále. To znamená, výroba obnovitelné energie zní jako velice dobrá přínosná věc. Ale tady je problém nejen to měřítko, ale také problém vlastnických vztahů. Projekt za 4 miliardy je financován různými společnosti, je podporován Evropskou unií, zaměstnává 2000 lidí. Všem ta energie, která se vzniká, rozhodně neprospívá místním lidem, ke kterým směřuje jen velmi malá část vyrobené energie. Tady tomu se říká
takzvané zelené uchvacování, to znamená uchvacování maskované ekologickými úmysly. A tady může dojít i k uchvácení místních zdrojů, a to i přesto, že výsledkem je, je ekologicky zdánlivě prospěšný projekt. Probíhá se debata o nové smlouvě, nové zelené smlouvě pro Evropu. To velice souvisí s přechodem průmyslových odvětví k ekologičtějším způsobům výroby a s dekarbonizací, což je velice důležitá věc. Nesmíme zapomínat na uhlíkovou neutralitu. Pokud produkujete CO2, pak je možné nějakým způsobem toto znečištění kompenzovat. Třeba výsadbou strojů. Je to taková kompenzace. To je jistě možné a dokonce je třeba to propagovat. Tedy problematika, kterou jsem chtěla zdůraznit. Omlouvám se, protože pak vidím uchvacování vody a definice uchvacování vody odkazuje na situaci, kdy určití aktéři převezmou kontrolu nebo realokují zdroje vody ve svůj prospěch u škodě buď registrovaných nebo neregistrovaných místních uživatelů nebo ekosystému, na nich závisí živobytí těchto uživatelů. Tímto způsobem tedy definujeme uchvacování vody, ale jak už jsem řekla, může se to týkat i jiných zdrojů. Já bych tady chtěla zdůraznit ten pojem vlastnictví. Je velmi důležité si uvědomit, kdo je tady vlastníkem. V případě uchvacování vody máme následovně. Já jsem se zmiňovala o zemědělství, o těžebním průmyslu, o tom, jakým způsobem to souvisí s privatizací vodních vodohospodářských zdrojů. A teď k tomu právě dostávám. Dimenze uchvacování vody je opravdu globální. Charakterizuje ji kolonializační přístup a kapitalismus, který se soustředí na růst, extrakci, zvyšování výroby, spotřeby v rámci dodavatelsko-odběratelského řetězce na globální úrovni, to znamená neomezené uchovacování, neomezená produkce, neomezená těžba, vykořisťování. To je ten svět, kde my žijeme. Je v jiných částech světa vnímáno tak, že my dovážíme potravu v jiných částech světa, ale ty produkty nevznikají bez vody. Potřebovává se na ně takzvaná virtuální voda, která je potřebná v produkci jednoho kilogramu hovězího masa. Je taková ta neviditelná voda, neviditelná spotřeba či uchvacování vody. Velice podstatné množství. Třeba já pocházím z Japonska,
že 37% potravin pochází z nezávislých domácích zdrojů. Tedy přichází území mimo Japonsko. Jedná se o velké množství vody, která je importována prostřednictvím potravin. Jedná se také o Nizozemsko, Německo, Velkou Británii, podobné země, které dovážejí vodu prostřednictvím dovozu potravin. Zde vidíme noviny. Titulkem Wall Street hodlá začít obchodovat s novou komoditou vodou. To tedy úplná novinka, již k tomu došlo. Ale je to extrémně výkladné kampaně. Je se bavíme o budoucích krizích, na nich se voda je prodávat jako komodita. Hodnota toho kontraktu činí 1,1 miliardy amerických dolarů. Ukazuje, že dvě třetiny světové populace jsou ohroženy nedostatkem vody. Voda je vzácná. Pro investory je to tedy příležitost, jak na ní jako na komoditě vydělat a také ochránit svá rizika. Nejde tedy jen o korporace, ale také municipality a státy, které nakupují právo na vodu i slibem budoucího prodeje, tím chrání svá rizika. Toto je jejich pohled na to, jak se investoři dívají na vodu jako zcela běžnou komoditu. My se ale na vodu jako na komoditu nedíváme. Jaký je náš pohled? Voda je lidské právo. Voda náleží všem. Jak tedy potom nakládat s vodními zdroji? Ten pohled je opravdu odlišný od toho, když se na vodu díváme jako na komoditu. A zde dochází k zajímavému vývoji. Digitální zpravodaj, zvláštní zpravodaj Leo Heller, Filip už se o něm zmiňoval. On se právě před dvěma týdny mluvil nebo zmínil o privatizaci a lidských právech, právech na vodu a hygienu. Jedná se o rozporuplnou oblast. Já nemám čas na to zacházet do podrobností, ale je to problém, který je velmi důležitý k řešení. A je to ten přístup na základě lidských práv. Často zaznívá, že vlastnictví není důležité, že důležitý je výsledek. Pokud produkujete dobré služby, dobrou hodnotu za peníze, pak není důležité, kdo je vlastníkem. To je takový mainstreamový názor, který zastává Světová banka, mnoho dalších organizací a dokonce i některé ziskové organizace. V této zprávě je ale řečeno, že na vlastnictví záleží, zejména co se týče vody, protože poskytování je přirozený monopol. To znamená, tady neexistuje konkurence. Jeden provozovatel, jedno město, jedna obec
poskytuje ty služby. Neexistují souběžná potrubí, kde by vodu poskytovalo více subjektů. Je to tedy monopol, který nevytváří konkurenci. Pokud společnosti jsou takovým poskytovatelem, tak za ty služby chtějí získat co největší profit. Chtějí maximalizovat svůj zisk a k tomu používají několik základních metod. Za prvé je to snížení nákladů, to znamená snižování mezd zaměstnanců. Věřím, že Emanuel se o tom mechanismu privatizace vodárenství bude ještě zmiňovat. A další bod je vytváření nerovnováhy mezi poskytovateli služeb vodárnami a úřady. Často se jedná o místní samosprávu, třeba právě ten Lagos, kdy tam to byl ten subjekt, který uzavíral smlouvu vodohospodářskou společností. Mají spoustu odborných znalostí na téma uzavírání smluv. Proto používám slovo nerovnováha. Omlouvám se, můj čas téměř vypršel a teď mám problémy s tím to stišit. Velmi se omlouvám. Já to prostě nedokážu vypnout. Omlouvám se. Každopádně se blíží ke konci. Jaké strategie můžeme využít, abychom zachovali ta lidská práva v oblasti dodávek vody? Nevydali se tou cestou, kdy vodu vnímáme jako komoditu. Tu deprivatizační dekomodifikační strategie, jak se o tom zmiňoval Filip, mluvil o vodní kampani, která proběhla v Lagosu. A voda patří všem, jako celá řada dalších důležitých zdrojů. Takže za ní odpovídá samozřejmě vláda ve vztahu občanům. Můžeme samozřejmě zahrnout do tohoto procesu více občany, více obyvatele. Jedná se o sociální vlastnictví občanů. Pokud ten solární panel vlastní místní, kde pak jim bude přinášet prospěch. A už ten projekt bude vypadat naprosto odlišně od toho, co jsme chtěli. Tu je řada nástrojů, jako je třeba partnerství veřejné komunity, které si tady využít. A já na tomto místě skončím a vrátím slovo Aně. Děkuji mnohokrát. Naše účastníky určitě budou zajímat různé alternativy, které jste už trošku zmínila. Na některých z těch vašich slidech jste ukázala zprávu, která právě představuje jedny z tyto alternativy. Ano, přesně tak. Přesně tak mluvíme o alternativách k vlastnictví těch různých zdrojů. Dobře, a nyní přejdeme k Emanuelovi a budeme se zabývat opět více otázkou privatizace vodárenství. Může se nám to zdát jako vzdálený problém, ale my se nacházíme i v České republice v podobné situace, protože my jsme zprivatizovali řadu podniků v 90. letech, pak to přešlo ta správa na obce, tedy nejdříve to bylo
převedeno na obce, pak privatizováno a nyní zažíváme spoustu problémů s dodátkami i v České republice. Tak Emanuele, já si myslím, že věci, o kterých budete mluvit, budou velmi relevantní právě i pro Českou republiku. Emanuele, máte slovo. A prosím, zapněte si mikrofon. Vaši prezentaci už vidíme. Slyšíte mě? Tak, skvělé. Děkuji mnohokrát, ano. A děkuji taky nadaci Rose Luxemburkové, protože mě pozvala na tuto akci, to je velice důležitá, za to, že mám možnost se připojit k Filipovi a Svatoko. No, opravdu jsem velice rád, že se s nimi skupit, shledávám, jsme jako jedna rodina. Už jsme společně ušli hodně dlouhou cestu, takže je příjemné se takto společně setkat. V průběhu následujících minut bych vás chtěl informovat o některých zjištěních, které pocházejí z výzkumu Klinické univerzity a Centra pro mezinárodní výzkum veřejných služeb. Tady vidíte Klinickou univerzitu poblíž řeky Temže. Tam bych vás seznámil s zjištěními, která souvisejí s diskusí, kterou vedete v České republice. Jakým způsobem privatizovat lékařství nebo či jaké jsou alternativy a jaké jsou ty držitelnější alternativy privatizace lékárenství. Právě proto je i ten titulek mé prezentace takový. Jaké cesty k remunicipalizaci lékárenství v České republice? Kdy remunicipalizace vlastně znamená reverzní privatizaci. To znamená odebrání těch vodárenských služeb čistě soukromých rukou do demokratických rukou. A já si myslím, že Filip říkal správně, že partnerství soukromého a veřejného sektoru je to samé jako privatizace. Mluvíme v podstatě o tom samém. Ve spodní části tohoto slajdu vidíte odkaz na naší webovou stránku. Naším cílem je sdílet náš výzkum. Chtěl bych také rozpoutat diskuzi a proto na konci své prezentace mám různé odkazy a reference, které se tohoto tématu týkají. Já bych poděkoval Independent Research Foundation SRF, protože nám pomohla s teoretickými aspekty celého výzkumu, kdy jsme se věnovali remunicipalizaci. Měl bych také poděkovat nejenom ISRF, ale také Institut Barcelona, které podpořilo můj nedávný výzkum týkající se remunicipalizace. A rád bych také poděkovala za možnost využívat různé zdroje pro můj výzkum po dobu minulých 20 let. Proč tedy remunicipalizace oblasti vodárenství a proč remunicipalizace v České republice? My už jsme si řekli, co remunicipalizace je, že to je reverzní privatizace a je to čím dál častější a důležitý trend v oblasti celosvětového vodárenství. To nejen trend, který zde vnímáme, ale objevuje se to jako zásadní tendence, která jde proti privatizaci. Před rokem
myslíte? Nikdo vlastně ani nevěděl o tom, co to remunicipalizace je. A pak už přicházely první případy tohoto jevu. Ukázalo se, že to nabývá na síle a byly proto různé důvody. Remunicipalizace je v rozporu s obvyklým přesvědčením o skvělých výsledcích soukromého sektoru nebo do hospodářství. Akademického prostředí u těch mainstreamových akademiků a od think tanku slýcháme, že existují alternativy k privatizaci od hospodářství. Dříve byli různí experti, kteří tvrdili, že žádná alternativa neexistuje. Ale pak se startoval přirozený proces, kdy došlo k zkritizování těchto přístupů a došlo ke změně, kde si uvědomili, že mají právo na vodu, že usilujeme o udržitelný rozvoj vodohospodářství a že existuje spravedlivější budoucnost. Zde ukazuji knihu, kterou jsem editoval a redigoval společně se Sanoko a s ještě jedním kolegou a jedná se o remunicipalizaci. Je tam jmenováno spousta zkušeností s remunicipalizací. A na tomto obrázku vlastně vidíte zhuštěně, co všechno tento proces znamená a symbolizuje. Mohla by to být matka, sestra a pak na pozadí vidíme skutečné lidi, kteří požadují přístup k vodě. A jsou tedy v popředí celé debaty. Toto není jediný výzkum, který se týkal remunicipalizace. Ale pokud vím, to jediný výzkum, který se věnoval remunicipalizaci vodohospodářství. Satoko se také poměrně hodně věnovala trendu remunicipalizace nebo privatizace vodohospodářství, ale i jiných odvětví. Důvod, proč používám tento graf, je kvůli těm číslům. Na základě těchto čísel vidíme, jak zrychluje počet případů remunicipalizace od roku 2000. A v roce 2015 už tam máme asi 30 různých příkladů a tento počet stále narůstá. Už se to objevilo také na jednom slajdu od Satoko. Další důležitá čísla vidíme zde. Takže vidíme koncentraci těch případů od roku 2015. Od roku 2015 vidíme, že ty případy se koncentrují hlavně v Francii. Ve Francii je největší počet těchto případů. Je tam zahrnuta Paříž, což je významný příklad remunicipalizace, protože tam je ústředí Veolie a Suez. Jsou velcí giganti a vím, že i v České republice tyto společnosti máte. Veolia a Suez ovládali vodohospodářství v Paříž až do roku 2009, kdy Paříž řekla děkujeme, už ne, merci,
a rozhodli se v letu 2010 tady municipalitu hospodářství. Takže pokud to dokázala Paříž s výsledky, a to s velice dobrými výsledky, tak proč by to neměla dokázat Praha? Abych to trošku zkrátil, a možná se k tomu můžeme pak vrátit během diskuze, kde velice rád odpovím všechny dotazy, tak těmi příčinami pro remunicipalizaci vodárenství je, že vždy dochází k mnoha slibům o tom, že tam budou prodávat špičkové služby, ale tyto sliby jsou velice často porušovány. Takže tyto porušené sliby privatizace a PPP projektu vedou k trendu remunicipalizace. A vidíme zde několik příkladů, kdy došlo k různým problémům a tyto problémy vedly k remunicipalizaci. Důvody pro porušení těch slibů je požadavek maximalizace zisku. Protože vždy je zde požadavek na co nejvyšší zisk pro akcionáře. V tomto případě, tedy pokud máte maximalizovat zisk, tak potom nemůžete investovat všechny možné prostředky do rozvoje té sítě. A je to podle mě provázáno i s požadavkem na to, že máte právo na vodu. Je potřeba maximalizovat objem prostředků, které budou reinvestovány do té sítě a budou tedy sloužit k užitku té lokální komunity. A to samozřejmě není možné, pokud máte na prvním místě tržní zisk. Potom na prvním místě samozřejmě nemůže být komunita. Remunicipalizace, nebo tady jedna z věcí, která je důležitá pro Českou republiku, je, že privatizace vodohospodářství a projekty PPP jsou škodlivé pro udržitelný rozvoj tohoto odvětví právě z důvodu toho maximálního zisku. Neměli bychom věřit, že i regulace by mohla pomoci v případě privatizace. Že pokud se podíváme na anglickou zkušenost, tak uvidíme, že dokonce i tak silný regulátor jako OFVAT, což je opravdu velice silný regulátor v oblasti vodohospodářství, je spíše součástí toho problému než řešení. A jak už jsem říkal na začátku, tak remunicipalizace otevírá větší příležitosti pro postupnou změnu. Je to proto, že veřejný sektor si neklade požadavek dosažení maximálního zisku. A je zde proto větší flexibilita využívat volné zdroje jako reinvestice do systému samotného, což přinese užitek místním komunitám. Je zde tedy možnost přesunout úsilí také směrem k cílům udržitelného rozvoje. Zde tedy ten velice důležitý případ remunicipalizace vodohospodářství v Paříži. Nejenže se
předtím v Paříži, podařilo úplně změnit směr, protože vidíme, že dříve ty sazby vzrůstly až o 174%. A kdy ty sazby často nebyly úplně oprávněné ze strany toho soukromého provozovatele, tak veřejný provozovatel dokázal ty sazby za vodu snížit o 8% po prvním roce provozu a následně se rozhodl zdvojnásobit investice do rekonstrukce sítě a také do propagace udržitelného rozvoje a do ochrany životního prostředí. Co je také důležité, je, že získali ocenění OSN za veřejnou službu, za snahu o podporu transparentnosti, odpovědnosti a integritu. Takže toto byl jeden z skutečně inspirujících příkladů, který se odstoupilo od hledání maximálního zisku a otočil se tedy směrem k udržitelnému rozvoji v hospodářské síti. Další z důležitých příkladů, kterého bychom to měli poučit, je remunicipalizace v Berlíně. Po privatizaci vodohospodářského sektoru byly v Berlíně velké problémy a byla zde velice silná kampaň, která využívala i hnutí za práva lidí na vodu. Proběhlo referendum, které vyvolala sociální hnutí bojující za lidské právo na vodu a v tomto městském referendu tedy vyhráli. A správa města tedy převzala tu oblast vodohospodářství. To je trošku jiný příklad než v Paříži, kde došlo k úplnému obratu, ale vidíme, že zde i v tomto případě došlo k pozitivním změnám. Například došlo k poklesu sazeb o 17% z důvodu federálního regulátora. Takže vidíme, že veřejné vlastnictví pomohlo vytvořit prostředí, které umožnilo pokles cen vody. O Berlíně možná ještě budeme hovořit více v diskuzi, ale já bych nyní rád celé shrnul. Chtěl bych trošku odkázat prezentaci od Filipa, jak remunicipalizovat vodu. Jak se můžeme poučit ze sociální mobilizace? Co se můžeme naučit od sociálních hnutí? Já myslím, že sociální hnutí nejsou izolovaná. Anna měla pravdu, když říkala o tom Lagosu, že to je opravdu učebnicový příklad, velice úspěšný příklad, že opravdu udělali všechno dobře, protože jste si pojmenovali problém, vytvořili jste si síť s velice silnou koalicí, měli jste mocné partnery, dobrou strategii a následně jste dosáhli svých cílů. Musíme ale mít na paměti, že to se týče reformy vodohospodářství, tak i když iniciativa přichází z dola od sociálních hnutí, to konečné rozhodnutí musí učinit vlády.
a musí vlastně přetavit tu změnu do určité politiky. Proto je důležité, aby sociální hnutí se zkombinovala s politikou a dalšími procesy. Proces 2020 neměli si myslet, že existuje nějaké zaklínadlo nebo nějaká kouzelná hůlka, kterou bychom byli schopni do toho docílit, ale všichni se dokážeme poučit. Máme si příklady jak globálního severu, tak i globálního jihu. A já jsem rád, že organizátoři sem zařadili tu prezentaci o Lagosu. Máme zde tedy poučení z globálního jihu, sociální mobilizace v Lagosu, Jakartě, ale i tedy z globálního severu. A jsou zde další příklady udržitelného rozvoje vodohospodářství. Jedná se o Berlín, Itálii a některé další země EU. Jedná se například o iniciativu ECA. Pokud se podíváme na všechny tyto zkušenosti a podíváme se na to, co mají společného, tak uvidíme, že podmínkou úspěchu řady těchto kampaní je to, že tím tématem je lidské právo na vodu. Slyšeli jsme, že voda patří všem, že je potřeba uplatňovat demokratický přístup a tak dále. A někdy je tam velký přesah mezi těmito koncepty. To znamená umístit lidské právo na vodu a přístup k vodě do těchto kampaní zásadní. Shrnutí. Pokud se na to opět podívám z pohledu České republiky, můžete se ptát, dobře, vy jste nám řekli, tak zde jsou nějaké úspěchy, ale úspěchy nejsou zaručeny. Jak máme tedy mobilizovat pro remunizaci, pokud není úspěch zaručen? Odpověď je ano, musíte se o to pokusit. My jsme nedávno publikovali jeden článek o remunizaci v Jakartě. Často se stává, že dosáhnete spravedlnosti v oblasti pohodnohospodářství, tak se vám nedostane vůbec žádné pozornosti ze strany televize. Pokud nebudete mobilizovat, budete odkazovat na lidská práva, pak možná se ty vaše snahy nebudou materializovat tak snadno. A spravedlnost v oblasti vody otevírá možnosti pro dosažení spravedlnosti i v jiných oblastech. Místní samosprávy mají spoustu dobrých důvodů, proč oblast vodohospodářství remunicipalizovat. Není to jenom pro zkvalitnění dodávek vody pro občany. Často byste možná byli překvapeni, že nejen centristické nebo předolevé strany chtějí remunicipalizovat, ale i ty dopravé. Třeba i v nějakých francouzských městech, kde po dobu 50 let působila společnost Veolia. Tak i tam se to třeba někdy podařilo. Abych to shrnul, řekl bych, že je důležité nejen
naučit se, jak lépe mobilizovat a jak proniknout do těch tajů úspěchů v Jakartě, v Lagosu a i v globálním severu. Ale také pochopit, jak se tato sociální mobilizace kombinuje s veřejnými politikami a s kolektivním jednáním. Měli bychom se proto snažit pochopit, jak, v čem spočívá úspěch remunicipalizace na jihu. Rád bych upoutal vaši pozornost k těmto vybraným odkazům. A skutečně doufám, že toto bude počátek diskuze, nikoliv konec. Váhejte prosím a kontaktujte mě, prostě jsem v kontaktu, které naleznete na konci prezentace. Velice rád s vámi budu diskutovat i v budoucnu. Děkuji, Emanueli, za velice zajímavou prezentaci. Já jsem našim panelistům dala více času, protože jsme neměli otázky z publika, takže bych ještě jednou a naposledy chtěla vyzvat vás, kteří nás sledujete online, zda máte nějaké otázky, protože se blížíme konci naší akce. Já bych v tuto chvíli ráda shrnula určité závěry, které jsem si poznamenala. A mám zde jednu otázku. Jak v České republice deprivatizovat? To je jeden dotaz a já bych ho namířila na Emanuela, který je obeznámen s českým kontextem. Ano, děkuji. Samozřejmě, různá města, každé město je jiné. Takže vždycky ta otázka na konci zní, podívejte se na kontext a místní aktéry, kdo je připraven mobilizovat. Já bych navrhl, že by se dalo začít, který mám-li být konzistentní s tím, co jsem právě řekl. My se musíme dívat na kolektivní akce, také na veřejnou politiku a jedním způsobem, jak začít, by mohlo být podívat se na to, kdo řídí místní samosprávu, jací političtí aktéři, jakou mají agendu. Je zde něco, co mají společné se sociálním hnutím nebo společenským hnutím. A důvod, proč tohle říkám, je, že v mnoha případech u termonizace vody není třeba radikální, progresivní společenské hnutí nehraje vždy nejvýraznější roli. Ta politická iniciativa přichází od politické strany ze sdílených myšlenek, nápadů. Takže společenské sociální hnutí neprovádí tu mobilizaci, nebere na sebe politickou iniciativu, ale spíše se podělí o určité názory a hodnoty s politiky, kteří mohou činit své vlastní kroky. A já si myslím, že je důležité podívat se na širší politické prostředí, aby se mohla odehrát progresivní změna. Je to dobré místo, kde začít, dobrý startovní bod. A samozřejmě, jak jsme toho svědky například v Lagosu, ale nejen tam, jednou z klíčových složek úspěšné společenské mobilizace je nejen vytyčení problému a důležitost lidského práva na vodu. Takže to je cíl společenské mobilizace ve všech společnostech. Je voda považována za stejně důležitou, protože je synonymem života. Například v Jakartě ten příběh byl velmi zajímavý.
ti, co organizovali kampaň, mobilizovali spolu s dalšími aktivisty vyzývali k akcím pomocí různé terminologie, ale v podstatě tam bylo to lomítko oda život. Důležitost lidského práva na vodu je cílem mobilizace, ale nesmíme zapomínat také na důležitost společenského hnutí a vytváření aliancí, které jdou nad rámec těch obvyklých podezřelých. To znamená zapojení dalších aktivistů, ale také stavění mostů a navazování společenských vazeb na všech úrovních společenského prostředí. Příklady úspěšné společenské mobilizace nám ukazují, že občanská společnost je velice receptivní, co se týče problému vody, životního prostředí, veřejných vodohospodářských služeb a kvalitních vodohospodářských služeb ze strany veřejných subjektů. Děkuji. Teď bych rád dala slovo Satoko a Filipovi a vyzvala bych je k přednesení velice stručných závěrečných poznámek. Filipe, Satoko. Ano, tady se děkuji. Vám bych velice rád poděkoval. Některé z bodů, učinili naši kampaň velice úspěšnou. Je to kolektivní pohled ten kontext. Se součástí určité země, v našem případě primárně muslimské. Muslimové se modlí a předtím se musí omývat ruce. A naše vzdělení, zde voda je privatizovaná. To znamená, jak si můžete modlit, kde tu vodu vezmeme. Tímto způsobem jsme je chtěli zapojit do té kampaně. Lobina mluvil o tom, že je důležité pochopit místní kontext. Já souhlasím, aby kampaň byla úspěšná. Musíte pochopit, jaká je situace v dané zemi. My jsme to udělali stejně. Podívejme na to, jakou strategii má vláda. Jak lépe mobilizovat. A pokud nevíte, jak na to, podívejte se na náš příklad. My jsme dokázali vypůjčit nejosvětěnější postupy z různých částí světa, včetně Spojených států nebo Paříže. A tím jsme formovali naši kampaň. A díky tomu byla naše kampaň tak úspěšná a možná si od nás poznatky mohou vypůjčit i ostatní. Děkuji, Satoko. Nějaké další poznámky? Já myslím, že moji kolegové již adekvátně reagovali, možná vědomosti, proč organizujeme tento seminář. Česká republika je zemí jednou z největších, z nejvíce privatizovaných vodohospodářských služeb spolu s Francií. Myslím si, že důvod,
Proč se tady na toto téma bavíme, jsou určité společenské obavy, které souvisejí s tímto tématem, tématem dodávek vody nebo vodohospodářských zdrojů České republice. Co mě přijímalo ze strany organizátorů nebo účastníků, jaký je kontext České republice, veškeré vodohospodářské zdroje jsou do značné míry privatizované a mě by zajímal náhled na místní situaci. Také pokud by nás zajímaly další informace, tak možná byste nás mohli inspirovat i v tomto ohledu. Děkuji. To byl, myslím, přesně jeden z cílů naší akce. Zde startují určitá hnutí, které snaze okramovitalizaci. Ta situace se nepřibližuje tomu, co jsme viděli v Berlíně nebo v Lagosu. Je to jak startovní bod. A já vás velice ráda propojím kolegy, kteří se tématem zabývají. Z mé strany jen několik závěrů z této velmi zajímavé diskuse. Satoko se zmiňovala o tom, že podobné projekty jsou nyní na vzestupu, že existují investice do zelené infrastruktury, například do rozpočtu EU. A dokonce i tento typ projektů může zobovat uchvatování vody a tomu bychom měli věnovat velice pečlivou pozornost. Emanuel mluvil o tom, že regulace není náprava, není lék. My v České republice se domníváme, že regulace napraví problémy, které máme se soukromou vodohospodářskou infrastrukturou a bylo velice zajímavé slyšet od Atoko Filipa Emanuela, že existují alternativy privatizace veřejné, alternativy třeba společná práva, případně ta diskutovaná remunicipalizace. Tedy máme k dispozici alternativy, o kterých můžeme uvažovat. My jsme, doufám, touto akcí ukázali, že existuje možnost, aby se různé sektory spojily a aby se pokusili o mobilizaci veřejnosti. Doufám, že to pro vás je inspirující ten závěr. Mě osobně tato akce dodala velkou odvahu. Mluvili jsme opravdu k věci. A totiž, že pro soukromý sektor je primární zisk v souvislosti s vodohospodářstvím a my jsme nastínili i příslušnou alternativu, to znamená, ta situace není beznadějná, existuje možnost její nápravy. V tuto chvíli bych naši akci ráda uzavřela, chtěla bych poděkovat všem, kdo přednášeli, kdo se ptali. Děkuji našim panelistům, že se s námi podělili o svůj čas, o své zkušenosti. Chtěla bych poděkovat i svým studentům, kteří prostředkovali posluchačům. Chtěla bych poděkovat i Joanně z nadace Rozy Luxemburkové za organizování této a chtěla bych říct, že toto je skutečně jenom 25. listopadu. Budeme těšit na další zkušenosti z Salvadoru, z Mozambiku a také si vyslechneme určité teoretické podklady. I z mé strany vše, já vám děkuji a přeji vám hezký večer. Na shledanou.